No. Po deštivé noci, teplota zhruba 2 stupně, se Milan rozhodl, že se musí schladit. Já ne, to jsem nerozhodoval já přece. Ne, vlastně Lukáš hodil do vody dekl za 1000 €. Uvidíme, jestli ho vytáhneme. Hloubka 9,4, že? Říkají přístroje. Placák na záda po ránu. Je nádherné počasí a projíždíme Velu Provezu. To jsem včera ještě zvažoval, že už si koupil krem na opalování. Já mám. To je někdo rád. Jedna, dva, jedna, jedna. Jdeš plavně na ně. Tak jdeme se lehnout. Kormidlo je Jirka, to jsou tak hloupé. Ty prďo, je tu prohlubeň. Natáčí do televize už, jo? Takže, Eliška, výborně, hurá, připraví na start, bojí se, Eliška nesplnila, Lukáš, tak Lukáš splní, nesplnil, prohrál, 3, 2, 1, start! Super! Plavej! Plavej! 3, 2, 1, go! Pojďte nabrat na délku, pojďte, Luky. Ahoj! Minule se drbali s pádlama. Protože oni to nezvládali, to kormidlování tím motorem. Já úplně čučím, jak jim to letos jde. Oni byli úplně zoufalí. Oni nevěděli, kde je sever při tom kormidlování. Já jsem tě vyfotil na video.
To je moje jídlo. Neznáším tě. Mám cukr. Jemlíku. Cukr toho tam má taky dost. Stačí. Už mě snášíš? Co máte dneska k snídani? Rybu přece. Jo, toho lososa jsme včera chytli. No. On byl dobrý. Na motoru vyuzenej. Já mám obal. Tak jaký to bylo teda na těch skalách? A nebyly trochu ostrý? Ani ne. A tak o co jste teda píchli ten člun? Prokousli, jaký měkčali zuby. No? O co? O hovno. A hovna jsou tady tak ostrý? Jo, tam totiž teďka říká, že jsou ty skály ostrý jako hovno. Ta voda. To se není nejvíc, ne? Tak pomalinku. Tak pomalinku, jo. Pomalu. Natahuje to lano, jedeš. Tak super, ručku k nám, výborně. Výborně ti to jde. No to bude bolit. Teda. Bude dobré. Bude bobr z lobr. Je studený jak v Praze. A je. Můžem, dobrý? Jedna paní omdlela, na snowboardu odjela, nevybrala se zovku, ztratila tam krabičku. Cíli se pak tam přišel krteček a přinesl zvoneček. Zvonek na něj dopadnul, krtek se tam rozmáznul, všechno bylo šílené, neříkejte ne, že ne. A zazvonil zvoneček, neby už byl krteček. Ještě jeden voleček. Já jsem pustil video, hergot, co teď mám dělat s videem? Krásný den.